Krásný den, milí diváci. Vítejte u posledního hustopického magazínu roku 2022. Voní po vánočním cukroví a chce vás příjemně naladit do nejkrásnějších svátků v roce. Stejně jako události, které jsme v uplynulém týdnu navštívili s naší kamerou. Do posledního adventního týdne jsme v Hustopečích vkročili velmi hlasitě. Vánoční oňostroj společnosti Agrotech si na Dukelském náměstí nenechali ujít davy diváků. Děti z Hustopecké farnosti si nacvičili další ze série vánočních představení. Letos pod názvem Zlaté tele a doprovodilo bohatý řemeslný jarmark. Sérii adventních koncertů v letošním roce zakončila skupina Deo Gratia z Bořetic s kapelou Hoří z Deblína. V neděli 18. prosince zaspívali v kostele svatého Václava. Ježíšek na spoustě míst v Hustopečích naděloval s předstihem. V úterý 20. prosince si svůj dárek v podobě nového automobilu převzali pečovatelky organizace Girasole. Na závěr dnešního magazínu vám přinášíme i vánoční pozdrav vedení našeho města. Přijměte přání od starostky Hany Potněšilové i obou místostarostů Josefa Horáka a Bořivoje Švásty. Pokojné svátky a jen to nejlepší do nového roku vám přejeme i my, pracovnice marketingu a kultury města Hustopeče. Užijte si sváteční dny v kruhu svých nejbližších a zachovejte nám přízeň i v roce 2023. Děkujeme.